Společenský klub připravil pro děti tradiční karneval. Letos pozval k účinkování členy hudebního divadla s názvem Hnedle vedle. Program na profesionální úrovni nadchl jak děti, tak i dospělé. Návštěvníků se sešlo tolik, že zcela zaplnili sál klubu. Vedoucího souboru pana Bartáka jsme požádali, aby nám řekl, s čím k nám do Chrastavy přijeli. V Chrastavě jsme poprvé, jmenujeme se Hudební divadlo Hnedle vedle. Jsme rádi, že nás pan Urban pozval. Už máme naplánované i další představení, hodinku zpívání, myslím, že březen nebo duben. No a přivezli jsme tentokrát představení, které se jmenuje Karneval Show. A je to taková taškařice plná soutěží, živě zpívaných písniček, no a blbnutí s klaunem Tomem a jeho kamarády. Jdeme představení, že který šutro není, přijdej nám hnedle, hnedle. Srdčí je vyšlo, unech jít za zbavbom, anebo veliký let, nám tady předvedeš kev, pustá džungle kolem, ty však nemusíš nebát. Děkuju. Můžeš mi teď počítat vůbec, ty mi jdeš počítat. Jedna, dva, neslyším. Co říkáte na dnešní program? Je moc hezký, myslím si, že se děti hezky baví. Pověz mi, jakou máš masku. Kočičkovou. Takhle, a kdo ti tu masku chystal? Maminka. Co říkáte na letošní program? No, nám se moc líbí, krásný, děti jsou nadšený. Co máš za masku? Graka. A kdo ti tu masku chystal? Maminka. Co říkáte na atmosféru? Úžasná, je vidět, že se bavíte. Takže se můžeme těšit zase příště. Pokud si nás pozvete, tak samozřejmě. Já mám pro vás spoustu odměn a když se budete snažit soutěžit, tak ty odměny všechny, co jsou tady, tak budete mít vy. Víte co, pojďte udělat společně sbor. Ne hasičů, pěvecký sbor. Co máš za masku? Co to máš za masku? Kasenku. A kdo ti tu masku nachystal? Mamka nebo taťka? Mamka. Co jdete, holky? Za Pipi. A ty? Co to máš za masku? Servírka. A kdo vám masku chystal? Sami? Sami. Sami. Já jdu za chlapa. Spekáně světa kresl láskou svou, nejdru řekl nám se vůli svou. A moje princezna, čajské rozezná, že jí mám vážně rád.
květnu sem přijedu, březen nebo duben, tak je to květen. A tady bude, a budu přijedu s představením, který se jmenuje Hodinka zpívání. A tam bude sranda, to počkejte, jo? Přijdete za mnou? Ano! To je super, já se na vás budu těšit. Můžu se ti zeptat, co to máš za masku? Sofika. A kdo ti masku chystal, mamka? Máma. A líbí se ti tady? Naznačil, co říkal dříve již. Je to tady hezký. Co máš za masku, řekni mi to. A kdo ti tu masku chystal? Já sama. A líbí se ti tady? Ano.